jdeme naštít muzeum Villa Altamira. Takže se propracujeme někam na parking. Dneska se vracíme do historie, hodně, hodně dávný. Jdeme do prehistorický jeskyně Altamira. My nemáme roušky vůbec. Takže zpátky. Takže na první pokus nám to nevyšlo, protože jste si nezehli roušky. Takže se hezky vrátíme zpátky k autu. Máme tady druhý pokus, na první to nevyšlo, protože jsme vyrazili bez roušek, takže ještě jednou. Tisíc let zpátky se to zhroutilo, tam ta přední část a ta jeskyně se uzavřela. A vlastně celou tu dobu tady vlastně nikdo nebyl. Od těch 14 tisíc let tady vlastně nebyla ani noha. Jak to před těma 14 tisíci lety dopadlo, tak to tady je. Takže paní průvodkyně nás upozornila, že vlastně ty hlavní malby jsou tady dole. Ty malby na tu dobu jsou opravdu zdařilý. No a my přicházíme do další výstavních prostor. Tak pojď ty jeskyníko. Takže vypadá to, že dneska jediný dva návštěvníci se byli my dva. Taky místní umělec se tady viditelňuje. Jo. Pilar Cossio se jmenuje ten. Srdě to se zamaloval. Vzadu, takhle v tom úvoze tam vzadu je vstup do té originální jeskyně. A jsme se dostali k jednomu z bočních vchodů do původní jeskyně. Že bychom vyrvali dveře a podívali se tam. Co tam bude pavouk? No, v mraky. A nemáme pochodem žádný. Tak jsme z té jeskyně nějaký urvaný. Bylo to strašně hluboko. Jo, my jsme to zvolali, ten sestup dolů, do té jeskyně, bylo to náročný, těch 300 metrů se stoupat až na dno jeskyně. Stalo to za to, jak řekl Jára, stalo. Celý 3 eura. Nám paní tady u programy právě potvrdila, že jsme dneska jediný dva návštěvníci. Tak máme návštěvu jeskyně v Altamíře za sebou. Dneska to byla přesilovka, vyloženě. Dneska byly přesilovce, průvodci a pokladní a všichni.
Posloucháte díl Pouštíme Altemíru. Takže čau čau Altemíro. No a hned se přesuneme zpátky k moři. Čemu jsme dlouho neviděli moře, že já vůbec? No jasně. Tak, jdeme k moři. Aby jsme se zase na ní podívali, aby jsme se pokochali nějakýma vlnama, nějaký šachtalisi tam třeba taky. Co? No taky, ale máme tam kulturní památku další. Takže máme tam další kulturu nějakou od Gaudího. To je něco extra, protože Gaudí ten má sami extra věci.